A teď jsem chtěl vylézt z nastavení a prostě jsem zmáčkl rovnou je tlačítko pro nahrávání, což nevadí. Takže zdraví vás tady Spartank. Máme tady opět Tekit a jdeme pokračovat. Od včerejška jsem vůbec nehrál. A jo, co jsem vám chtěl říct. Teďko, no zítra, dneska je 27. 28. bude livestream. Bude livestream z Minecraftu, nebo Vovka, to se ještě uvidí. A tohle video bude ještě možná večer, to se uvidí. Mně se vyresetovaly ty achievementy. No nevadí. Co dneska uděláme? Natěžíme ještě nějaký marble. Doděláme to tu celý z marblu. A půjdeme někam dolů. Tyjo, mě to hodně laguje teďko. Divný. Co uděláme? Tohle? Rozsvítíme. Tadyhle vyčutáme to železo. A mně se zdá, že mám blbě daný brightness. Moment. Video settings. Jo. Tak. No, to je mnohem lepší. Tak, natěžíme ještě nějaký marble. Jinak marble časem půjde pryč. Budeme bydlet tadyhle v té proláklině. To už jsem se rozhodl. No. Tam už není žádný. Jaj. Otravný. Tak. To si už dělá ze mě srandu, ne? Ten Minecraft. No nevadí. Pozbíráme. Zjistil jsem, že tady je další uhlí. To je super. Máme tady taky železo. Máme tady železo a uhlí. Co to je? Kejva! Juuu. A je tam taky voda. Vy možná nevidíte. Počkat, kam já bych bodnul tu torčku. No stejnak nic moc vidět není. Tamhle ne, ale nějaký ten kšunt. No, nevadí. Teďka bych asi pod sebe kopat neměl, co? První pravidlo Minecraftu. Nekopej pod sebe. Co tady je dál? Takže v tomhle díle se teda ještě schováme. Budeme trochu dolů. A mně se zdá, že jo. Tak. Najednou se nám to tu naspawnuje a budeme Mohl by začít už pomalu den. No nevadí. Každopádně ten disk nějak blbě bzučí. Možná, že Fraps teďko nějak moc na to, že Fraps dělá prostě kraviny. To je jedno. Tak. Dneska půjdeme tak ještě nahoru pro nějaký dřevo. To není zrovna dobrý nápad. No nic, já stejně teď zadělám tu střechu, že jo. A možná, že jestli máme u sebe nějaký dřevo, takže si uděláme žebřík až na. A máme u sebe dřevo, my jsme šikovní. Takže tohle. Já jsem si... Tak, potřebujeme irony. To proč ten shift nešel? No. Tak. Máme lichý počet. Nevadí. A už slyším někde zombíka. A to znamená, že Minecraft funguje. Trochu blbý znamení, ale lepší nějaký než žádný. Tak, všechno nám zbylo. Mě docela
tam neskočí. To je hodnej. Spadni ti říkám. Nebnu si, jak je to možné? Nemám ho rád. Au. Znamení dne. Jo. Levitující houbiška. Proto si pak zajdem. To bude určitě nějaká speciální. Já se potřebuju každopádně dostat nahoru. Bába. No, jsme nahoře. Ale mám vidění, že je může. Pokud se nepletu, tak bychom mohli najít nějaký special zvířátka. Já tam budu udělat ještě domů zvířátka. Tak sakra to laguje. Tady je ta ovečka a kravička. Kde? No tady. Mě nahebla. A mě má teda ráda. Půjdeme si do... Segra! Půjdeme si dolů pro... Iron a uděláme si nějaký železo. Ta naše kůča tady, tyjo. Nebo... Kůča, protože jak kůča vypadá. To je spíš bouda, to je. Tak, máme kopry. Co tady dělám?
svítit. Tadyhle budou to. Tak tadyhle asi ne. Tadyhle budou. No. Kam se ztratil? Zlomený nohy. Už nechodím. Každopádně si dolů do té kejvy. Protože mě to tam hodně láká. Já bych si měl ještě vzít tu vlnu. Měl bych se tu vyspat. To je dobrý nápad. Abych se když tak spawnoval už tadyhle. Takže já budu mít tu postel tadyhle. A takhle. To jsem si už mohl vyrobit na malém krafťáku, ale nevadí. Tak. Pojď sem. Tak. Od kdy se to... Občas ten Minecraft nechápu. Budeme tadyhle nasi dolů. To sakra, ta ramka jde vážně hodně blbě. Ale já nemám s sebou nic, tyjo, jako žádný žebříky, prostě žádný stavební bloky. Já to budu jednoduše. Sledujte. Já budu kopat tadyhle co nejblíž někde pod sebe. A prokopu se hodně blbě. Tak. Tadyhle čoupneme hnedka ten kopr. Jeden kopr? To není normální. Už jsem sele. Kdy to tu budeme kopat? Se budu. Minecraft are fucking killing me? Minecraft mě od té doby, co natáčím, hodně nemá rád. Čím to bude? Všimni si mě. No. Pojď. Bandaj. On sice přežil, ale to nevadí. Tak jen pozbíráme bloky, protože se nám každý blok hodí. Pardon? No, je tady voda? Bravo. Tak, skoro končíme.
viď? Ty pále. Kde tady ty dělou baraka? Já tady nemám žádný zlo. A jo. Mazej pryč. Určitě. Ne. Sakra. Já nemám ty. Dobrý. Takže tudy. Vrátíme se pro věci. A vlastně tam... A ukončíme video. Tady je to největší. Už se to tu spawnuje. Už to není dobré. Ale ty...